Krásný den, milí diváci. Sledujete zprávy televize Plzeň TV. Ze studia vás vítá Štěpánka Šulanová. Letošní tříkrálová sbírka byla v Plzeňském kraji opět rekordní. Proti loňskému roku dokonce výrazně. Podle informací z diecézní Charity Plzeň bylo koledníky vybráno do kasiček 5 milionů a 468 tisíc korun. To je o 430 tisíc korun víc než před rokem. Rekordní výběr finančních darů zaznamenala diecézní Charita prakticky ve všech svých střediscích v kraji. Podrobnosti o tom najdete také na našem webu plzeň.cz. Znáte svoji cenu na trhu práce? Navštivte 30. ledna veletrh práce a vzdělávání aneb klíč k příležitostem. 50 zaměstnavatelů vám tady nabídne stovky pracovních míst, zajímavé mzdy i benefity. Díky přednáškám a poradnám si uděláte přehled o požadavcích trhu práce. Zjistíte také spoustu užitečných věcí, které se vám budou hodit, i když práci právě nehledáte. Veletrh se letos koná v bývalém obchodním domě Prior na Americké v Plzni, a to od 10 do 18. hodin. Program i nabízená pracovní místa najdete také na webu práci.najdisi.cz. Depo 2015 se stalo dějištěm zážitkové výstavy Za barokem. Ta je vlastně spojnicí mezi veřejností a kulturním barokním létem, které každoročně pořádá Plzeňský kraj. Zábavnou formou se tady dozvíte o životě, kultuře a architektuře baroka. Výstava je určená pro celé rodiny a má je navnadit k návštěvě barokních památek, kterých je na západě Čech opravdu spousta. S námi se teď můžete podívat na vernisáž této výstavy. Výstavu Za barokem najdete v prostorách depa, kde byla dříve výstava Stopy. Můžete ji navštívit a nevytáhnete z peněženky ani korunu. Výstava Za barokem je opravdu určená pro rodiny s dětmi, tedy i pro dospělé, i pro děti. A je tady několik exponátů, které jsou audiovizuální, jsou tady různé projekce, vlastně takové interaktivní exponáty. Návštěvníci se dozví jak o historickém pozadí v době baroka, tak o malířství, sochařství, architektuře, ale i třeba o každodenním životě, a to jak v západních Čechách, tak v Bavorsku. Je to vlastně přeshraniční projekt, takže celá výstava je o západních Čechách, o Bavorsku, a je také dvojjazyčná, česko-německá. Oni si odnesou vlastně prožitek barokního světa. Protože výstava jako taková nerezignuje úplně na vědecké poznatky, ty jsou tady akcentovány, ale spíš se zaměřuje na to, aby návštěvník vstoupil do baroka, chvíli si ho prožil, skutečně osahal, očichal a částečně i oblékl a celý ten svůj vjem si přinesl zpátky do té naší postmoderní doby, která, ať se nám to nezdá, je barokní epochou dost utvářená. Já jsem strašně rád, že taková výstava vznikla, protože strašně rád mám historii, strašně rád navštěvuju i památky, sleduju, když jsou výstavy kostýmů, a tady si myslím, že ta výstava všechno kloubí dohromady, a velmi se těším na návštěvu a určitě doporučuji všem. Je to vlastně výstava pro všechny generace. Děti si tam můžou barokně vyhrát, dospělí se dozví o památkách, které tu jsou. Je to samozřejmě důležité pro děti a žáky, studenty základních škol. Takže mám z toho velikou radost, že jedno z klíčových kulturních dědictví a také důležitý turistický cíl se teď v Depu 2015 připomíná. Výstava baroko bude tady v Depu 2015 pokračovat až do 19. května. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Od 1. února dojde k úplné uzavírce silnice ke svatému Jiří v Plzni na Doubravce. Městem najatá firma tady bude stavět nové parkoviště. Proto bude uzavřena nejen vozovka, ale i chodník. Uzavírka potrvá do 15. dubna. Největší liga v halové kopané Golden Tour 2019 pokračovala i o uplynulém víkendu, a to již druhým kolem. Do haly plzeňské Lokomotivy se opět sjelo 11 firemních týmů z Plzeňského, ale i Karlovarského kraje. Které z nich dosud nepoznali hořkou chuť porážky, to se dozvíte na našem webu plzeň.cz.
Strážníci městské policie, kteří provozují útulek pro ohrožená zvířata, mají za loňský rok na svém kontě 800 odchytů. Nejvíce bylo psů, a to 527. Jen 74 z nich se podařilo vrátit původním majitelům. Zbytek zůstal v útulku. Druhou největší skupinou odchycených zvířat byly kočky. Těch bylo 248. Další podrobnosti o tom najdete na našem webu plzeň.cz. Doubravka připravuje pro své obyvatele víkend, při kterém se určitě nudit nebudou. V Habermanově parku budou zabijačkové hody a jen o kousek dál ve škole výstava železničních modelů Doubravecká lokálka. Ostatně poslechněte si starostu, který vás na tyto akce zve. Já bych moc rád pozval všechny občany na zabijačkové hody, které proběhnou 16.2. v Habermanově parku. Můžou se těšit na muziku, na cymbálovku, můžou se těšit na ukázku řemesel, určitě se můžou těšit i na pochutiny a dobroty a bude i studené pivo. Určitě přijďte ochutnat nejen dobré jídlo, přijďte si popovídat se svými sousedy a kdo bude mít čas, tak během dopoledne bude na 14. základní škole probíhat výstava vlakových modelů, takže i tam se určitě přijďte podívat před naší zabijačkou. Já se s vámi loučím, milí diváci, zprávy jsou u konce. Vy už se můžete těšit na pořad, jak to vidí Prasopes. Mějte krásný den.